Ahoj, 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 zdraví vás krafák u výplňkové e, výplňkový mikrosérie Hardcore Minecraft. Víte, že už mám několik hardcore sérií za sebou a tohle bude jedna z dalších, většinou nemají dlouhého trvání, ale o to si myslím, že by to mohlo být zajímavější a napínavější. Vytvoříme si nový svět, tady zvolíme hardcore, ale pozor, tady si ho nějak, pojmenujeme si ho nějak, třeba hc-youtube uh, a ah, to je ale nápaditý název ale tadyhle ve víc uh, možnostech světa si zvolíme uh, customized. a tady jsou, uh, tady je spoustu věcí které ovlivňují to jak se vygeneruje svět včetně tadyhle je preset uh, který uh, ovlivňuje například tadyhle když si na, na, zvolíte cave of chaos tak to generuje naprosto šílený svět Z mega Z mega e, Jeskyněma takovejma povrchovejma ale já budu dělat to že já si tady e, Takhle budu klikat random A Jednoho jednu chvíli přestanu Nebudu se neko, snažím se na to nekoukat dám done A teď mám teda měl bych mít random parametry světa takže nevím, jestli mám vesnice, jestli mám, uh, mám uh, danžny, nevím, prostě ne, netuším o tom světě vlastně skoro nic. A dáme si ho vytvořit. A to bude můj svět, na kterým se bude odehrávat můj hardcore. Tak, tak hele, máme, máme tady kolem sebe, jsme ve vodě. Máme kolem sebe celkem pěknou přírodu. To se mi líbí. A máme teda, Já používám texturpe, který se jmenuje John Smith Legacy. Kdybyste někdo chtěli, tak si to zadejte do Google. Vypadá to celkem v pohodě. Uvidíme, jestli se nám bude dařit. Jo, tak mi se ještě generuje ten svět a uh, trošičku to laguje, když se mi generuje. Nevím, proč to dělá. Dělá mě to úplně všude. A to tomu Minecraftu trvá než si přežvejká ty základní ty, možná by jsem si mohl zmenšit uh, ve video settings render distance extreme klidně třeba na jenom na 12 on totiž jak mám ten extreme tak on se snaží generovat opravdu opravdu velký množství chunků a hele vidíte že už to hned to pomohlo a hned to zabralo, takže nesmíme se vůbec zdržovat čímkoliv hned si vyrobím hned si vyrobím pár základních věcí sekirku a meč si vyrobím protože by jsem rád potkal nějaký, nějakou zvířenu a můžeme si vyrobit ještě krumpáč, který se bude hodit a to by zatím mohlo stačit Strašně by jsem potřeboval potkat ovce, aby jsme mohli noc překonat v klidu a vyspat se to by nám asi hodně pomohlo. Když už hrajeme ten hardcore. Uvidím, jak, jak myslím, že nějaký rekord v mých hardcorech jsou nějaký čtyři díly nebo něco takového. Vidíte, že tady mám nějaký mody. Uh, jsou to všechno uh, klientský mody, které já třeba používám, když hraju na mým serveru. Hele, ovce, máme mega štěstí, máme ovce, takže máme jídlo a máme vlnu. Uh, mám tady minimapu, mám tady uh, takový ten pomocník s inventářem, mám tady light level overlay, který se nemusím pouštět, že jo. Prostě takovýhle tyhle ty klientský módy, který nějakým zásadním způsobem neolivňujou, neolivňujou hraní, je se na Minecraftu 1.12c 1,12 dvojce, ještě jedna třináctka nás teprve čeká a jsem celkem rád, že jsme potkali tolik ovcí jednak mám vlnu a jednak teda máme dost jídla já tamhle vidím kravičky, těm se taky brzo dostanou, uděláme trošku trošku tady místní přírodu vyplením že teď jsem bouchnul do všech najednou takže všechny začaly zdrhat tak máme máme už nějaký i ten jako kůži to by nám mohlo pomoct vyrobit si první První nějaký armor. Kolik máme kůže? Čtyři kůže. dobře, takže boty si můžu udělat. Jsou tady slepice. Ale další krávy. Super, super. Nesmím zapomenout. Samozřejmě, že i když mám, mám vlnu, tak ještě si musím tu postel vykraftit a můžeme vlastně zkusit úplně skipnout noc, jakože si nemusím stavět hned přístřešek. Což je docela výhoda, velká. Samozřejmě ty první dny jsou zásadní. A potom neudělat nějakou blbost, že jo, jako nechat se sestřelit skeletonem se nechat se sestřelit skeletonem z nějakého vysokého sloupu. <laughs> Všichni víme, o čem mluvím. A je to, máme, máme po meči. Tak počkej, kolik je tady těch krav ještě, ještě je tady docela dost. Čili uděláme ještě jeden, jeden meč. Jo, a nemám úplně po meči, ale protože mám tady ten inventory tweaks, tak on mi ten meč předtím, než se rozbije, tak on to nářadí schová. Pokud teda má místo v inventáři, abyste se ho mohli opravit, že? protože opravou získáte, získáte e, nějakou durabilitu na, navíc. Tak, ale kraviček je tady fakt hodně. To je celkem potěšující. Budeme mít opravdu, opravdu mega, Mega vlny teda vlny. Kravičky úplně nedávají vlnu. Slepičko sem Chci. No vlastně jako moc tě nepotřebuju, že bych potřeboval peří nebo něco takového, ale určitě, když už mi to ta příroda tady nabízí. Tak je dobrý to využít. Mimochodem, co jsem nevěděl, tak první den, jako v Minecrafti den, máte od hry, eh, od hry zvýšenou saturaci. To je důvod, proč i když tady pobíhám a bojuju, tak mi poměrně málo ubejvá hlad. Teď teprve mi ubil první půlka. Je to pro nějaký princip, který je zavedený v té hře. Já jsem vůbec netušil, ale je pravda, že když se na tím člověk zamyslí, tak vždycky, když začíná, tak mu to vydrží docela dlouho ten hlad, na rozdíl od pak dalších herních dnů. Takže já myslím, že jsem vyplenil úplně komplet přírodu tady, co se, co se dalo máme dost jídla, takže teď by to chtělo někam, někam zajít a nakopat asi kámen, aby jsem si mohl udělat pec. Ideálně, kdyby jsme potkali uhlí, anebo nějaký další dřevo, aby jsme si mohli udělat charcoal. Tak pojď. Tak, máme dřevo další. Tamhle vidím nějaký šutráky, tamhle možná nějaká mikro, ale i když jako asi není úplně nápad dobrý les do jeskyně rovnou. Bude možná lepší. Ale další kravičky. Bylo by dobrý, kdyby jsem našel nějaký skalní útvar. Ale je dost možný, že taky ten word generátor je nastavený tak, mi to teď tady nic takového ne, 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 nedá. Pojď. Tak. Super. Mám, zdá se, že mám fakt jako štěstí za zvířata. Podívejte, máme tady další krávy. Ale nemůžu trávit celý den. Nemůžu trávit celý den. Sluníčko už je za polednem. Takže nemůžu trávit celý den tím, že budu tady šikanovat krávy. Pojď ještě tebe zabiju. Kolik máš životů? Tak dobře. Tamhle vidím nějaký útvar skalní, tak tam by se nám možná mohlo dobře kopat. Snad potkáme i nějaký koul, doufám, že nemám nějaký šílený ten nastavený, že, že budu mít hrozně vzácný kol, třeba i to je tady možný totiž. Tak doufejme, že se nám bude dařit i v tomhle ohledu. Dělej, makej. Neměl bych moc běhat, ale hele, je tam, vidím, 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 vidím. Máme uhlí. Máme uhlí, máme, máme uh, kámen. Stone Age. Postoupili jsme Advancementu a já teda nakopu kolik už mám těch kamenů, ještě málo, asi na to bych udělal pec Ale máme Mám víc než 9 9 9 toho Koulu, protože mi tam vyskočil nový recept, že si můžu udělat call block. Tak A Kolik si uděláme? 5 Možná míň Teď teda vykraftíme postel, která bude pro nás Light Grey Postel, momentálně dost užitečná. Uděláme si i nějaký torčky, protože světla není nikdy dost. Tak. A... Učekat, až se mi vysmaží jídlo. Teď nevím jestli Jestli se mám tady úplně napevno ubydlovat nebo jenom skipneme, hele máme jídlo najím se doplním si životy A koukneme se jak jsme na tom s tou kůží, máme 19 kůže Takže já bych udělal Já bych asi udělal Tohle, uděláme boty a ještě nám vyzbyde na kalhoty, takže jediný co nebudu mít je helma. Paráda. Takže máme už nějakou základní obranu. Začíná se stmívat. Začíná se stmívat. Tak jdeme se vyspat. Ještě nemůžu. V kolik, kolik můžu jít spát? V 11? Paráda. Podařilo se nám přežít první den. To je úplně nádherný. Ještě necháme chvíli to vypalovat. Já si tady nakopu ještě pár, pár šutráků. A asi se vydám ještě někam to. Budeme hledat, co se nám podaří najít v krajině. Nezůstanu tady. Najdeme nějaký hezký místečko, uvidíme, co nám generátor světa připravil. Podíváme se, jak velký třeba jsou biomy, protože ono to ovlivňuje i velikost biomů. Zatím tady kolem sebe vidím jenom jeden, jeden, jeden biom. Takže máme, máme, máme nějaký ten. Máme nějaký kámen, takže přejdeme na. Přejdeme na kamenný nástroje. Děláme si pickaxe kamenej. Uděláme si, ale sekerku ještě vypotřebuju. O no, 8 levelů, vidíš. Dřevo, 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 pojď, pojď ke mně, pojď. A těším si, využiju chvíli, jestli mi to vypejká. Natěžím těším si dřevo. Budeme mít do sídla. Máme nějaký dřevo, máme nějaký kámen. Máme postel. Myslím, že lepší začátek jsem si ani přát nemohl. Teď ještě počkám, až se mi to, aby jsem chtěl spálit tyhle ty staré dřevěné nástroje. Tak ještě chviličku dělej, šup. Tak, tak, by mohlo to jedno masový vypéct, Ne, ještě tam bych případně mohl hodit tu sekirku. tak vyrobíme si. Sem. Tak, máme hromadu dřeva, hromadu, hromadu. Robíme si kamenou sekiru. Tak. A tohle už se nevypálí na to. Tak, dobrý. Vezmeme si zpátky furnace, vezmeme si zpátky krafták, postel. Tročky. Nenecháme je tady. Důležitý zdroje pro nás do začátku a půjdeme, kterým směrem půjdeme? Půjdeme tímhle směrem. Tak. A jdeme hledat nějaký zajímavý něco. Minimálně, když už nic jiného, tak bych chtěl najít, narazit na nějaký další biom, aby jsme nebyli omezený jenom tady na ten les. Uvidíme, jestli třeba cestou potkám něco, třeba vesnici, jestli máme vesnice, jestli se nám generujou, nebo jestli potkáme nějaký zajímavý vstup do nějaké jeskyně, ale je totiž možný, že i třeba nemáme vůbec jeskyně tady. Ale co rozhodně máme, tak je hromada zvířat a když tady ty kravičky vidím, tak si říkám, že je škoda je ne nevyzabíjet, protože Potřebujeme ještě kůži na čepici Kterou poslední nemám z mýho Leather setu, aby se měl full Full set, než by, ne, by to něco znamenalo Minecraft nemá Setový bonusy, hele lávalej vidím Takže máme lávalejky Generátoru Ok, nemám sice kdybych měl kiblíček, tak si možná vezmu, to může sloužit jako zbraň i jako třeba něco na nějaký vytápění, takže hele pras, prase, čau prasátka, ale ten biom vypadá, hele vesnice, máme vesnice, máme vesnice, takže to je celkem zajímavý, takže jdeme vyplenit vesnici, nabereme si všechno, co tam budou mít. Doufám, že tam mají kováře, aby jsme ho mohli vykrást. Vezmeme si nějaký lodiny jejich. Zkrátka nebudu je vůbec, nebudu je vůbec litovat. Tak pojď ty, pojď ty. Co jsou tohle mrkvé? Brambory. Všechno se hodí. Ale už tady si stěžují. Tak, hele, vidím knihovny. Vidím knihovny. Akorát se k ní musím dostat. O, takže si vezmeme knížky. Nevím, jestli se mi ještě teď budou na něco hodit, ale myslím si, že je škoda je tady nechat. Mohli by se šiknout. Další knihovny. Tohle je nějaká vědecká vesnice asi. Ha, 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 Tak. Nabrali jsme knihovny, co tady máte dál? Studnu. Máme tady kováře, paráda, cetele barák. Nic. Takže máme tady kováře, dobrý den. Dobrý den, dobrý den. Pane kováři, co pak skrývat? Oh! Máme štěstí, máme štěstí, ale máme i plný inventář, takže já si vyměním čestu za čestu, vezmu si helmu, tohle tady nechám, vajíčko tady nechám, dveře tady nechám, kamenej meč tady nechám, vezmu si diamant, obsidian, chleba. No, hele, ne, nemusím si brát sebou chleba, pírka vyhodím asi. Uh, ty se mi na nic moc nehoděj. Seedy, ty si můžu obstarat téměř kdykoliv, si myslím. A Birch Sapling, Oak Sapling taky. Tak, udělali jsme Dirt, nepotřebuju. Máme jeden diamant, což je sám o sobě celkem jako na nic. I když momentálně, když mám jeden diamant, počkej, já si myslím, že z jednoho diamantu můžeme udělat akorát tak jubox, že jo? Lopatu, jubox a to je tak všechno no. Škoda, že nejsou dva, že bych si mohl udělat enchanting. Tak. Takže máme, odemkli se nám, odemkli se nám nějaký další recepty. Možná, že bych si mohl vzít ty pece. se mi nastakujou. To bych jsem chtěl vypalovat víc. To je další barák, který taky ne... Hele, v baráku je houba. To je barák, v kterým roste houba, tam bych nechtěl bydlet. Takže vesnici jsme asi úspěšně vyplenili, bych to tak viděl. A ještě tady pokračuje. Pár baráčkama malejma. A nějakým políčkem. Kde ale asi už nic zajímavého pro nás neporoste. Tak jdeme dál. Takže máme vesnice, což je celkem dobrá zpráva, protože můžeme různě využívat a zneužívat villagery. Mám první diamant, který zatím asi nevyužiju. Budu si ho šetřit na nějaký zajímavější použití. A jdeme dál a jsme v už jsme Forest Hill, Biom. Ale pořád teda ten pokračuje a pokračuje. Zatím jsme nenarazili na žádný další zajímavější. Tak uvidíme, jestli ještě se podaří na něco. Doufám, že nemám nějaký extra velký biomy. <laughs> to totiž nemám moc rád a hlavně vás to docela omezuje, co se týká zdrojů a takových věcí. Ale jako opravdu už du. Dohromady hele, další láva, takže láva asi bude docela, docela tady častá, protože tady je jedno, tam na minimapě vlevo nahoře vidím další lávový políčko. Takže láva je určitě věc, na kterou si tady musíme dávat pozor, když je takhle často na povrchu, bude i v, v zemi docela častá. Urt. Ale tam další vesnice. Další vesnice na vykradení. Sluníčko zapadá, takže tady se, já se tady i někde vychrápu ve vesnici. Takže jdeme přímo se kouknout, jestli tady mají jestli tady mají uh, kováře, ale oni nemají kováře čověče. Oni nemají kováře, tak vy jste nějaká chudá vesnice, tak vám asi nic... Vám asi nic moc... No, jako kdyby... Když jim to vykupu, jako, jako by řekli, ne, už zase... Už zase je tady ten, co nám krade obživu. Nebudeme mít co žrát. Beetrooty asi nechci ani. Beetroot seed. To si nechte. Tak, vyspíme se. Lezeme do nějakého baráku asi. Spíme jako lidi. Postel, já mám postel. 10.30, ještě mám chviličku času. Půjdeme se do inventáře, uděláme si nějaký pořádek v inventáři. Klasický semínka nepotřebuju. Já vám tady můžu takhle zasadit. Jsem na vás hodnej. Máme teda 47 brambor, 17 mrkví, hromady masa, máme ještě hromadu pečeného masa, takže to je všechno v pořádku a posledních pár chvilek, posledních pár chvilek, předtím než zapadne sluníčko, já se budu moc vyspat, tak a máme za sebou druhý Minecraftí den, úspěšně přežitej, tady teď ale neodejdu, a já jsem se ještě teda neusadil nikam, stále hledáme. A pozor, první nepřítel! První nepřítel na obzoru, Skeleton. Jeden zásah jsem dostal a Skeleton je mrtvý. Takže ukončíme dnešní díl trochu akčně soubojem s monstrama. Zabil jsem Skeletona Pavouka a teď ještě je usmrtím. Zombíka, dokonce víc zombíků. Podívej, kolik těch zombíků tady je. Vidím tady endermana. Zabijeme ještě endermana. Možná první díl bude zároveň poslední, protože jdeme zabít endermana. Pojď, endermane, pojď. Tak, zabili jsme endermana. Samozřejmě, on se ke mně nemohl dostat, protože jsem stál pod dvouma blokama, nebo dva bloky mezery a tam se Enderman prostě nedostane, takže jsem se neměl setkat, Ale jednou na mě, jednou na mě šáhnul, nepadla nám perla, škoda. Takže pokud máte nějaký zajímavý nápad na nějaký challenge, co bychom si v tomhle světě mohli dát, na tomhle hardcoreu, tak mi to určitě napište do komentářů, jinak se na vás budu těšit u dalšího dílu naší mini hardcore série Minecraftu Vanilla. A mějte se moc hezky, uživěte si života, díky za všechno a ahoj, mějte se, čauky!